Tak, zdravím kuřáky, vapery. Dneska jsem si pro vás připravil novinku od firmy Joytek, elektronickou cigaretu pod názvem Ego One. Je to taková malá, krásná cigareta, tohle je v provedení menším, což znamená, že tato baterie má 1100 mAh, v druhém provedení má 2200 mAh, je o něco vyšší, ale nic závratného, žádná extra větší to není. Tady tohle v provedení 11 mAh má délku 105 mm a 2200 má 131, to znamená, máme nějakých 3 cm, je tady rozdíl, což není závratného. Co je na této cigaretě zajímavé, je určitě její jako vzhled, design, její velikost, opravdu je to malinké. Vidíte sami, že prostě, když budu chtít, tak to schovám do dlaně, nepůjde to vůbec vidět. Dám to do kapsy, nebude mě to nějak omezovat v pohybu, nějaká šance, že bych to přelomil v kapse, že bych se s tím něco stalo, je v podstatě jako minimální, takže super, to je taková přednost, kvalitní materiál, skvělé provedení, mně se osobně hodně líbí, samozřejmě záleží na každém, každý očekává něco jiného, ale za mě určitě super. A vlastně taková velký v podstatě jakoby přelom nebo něco, co je tady zvláštního na této cigaretě Ego One je, že vlastně že spirála ve žhaviči není horizontálně, ale je uložena vertikálně. V podstatě tohle je žhavič, tato cigareta má dva druhy žhavičů. Jeden je odporový, jedna celá. Ten, který vám ukazuju, má ten otvor menší vevnitř a tohle s odporem 1 a pak ten s odporem 0,5 má vnitřní ten otvor daleko větší, to znamená, že to nasávání nebo to kouření bude daleko snazší, bude to vytvářet více páry, ale bude také ostřejší, bude to teplejší. Mě osobně vyhovuje odpor 1 a je to na každém. Musíme si to vyzkoušet a zjistit, co nám bude vyhovovat. Představíme si, co je tady, co je uložené v krabici. Krabička vypadá asi takhle. Je to prostě krabička. Co máme v krabice? Máme tady manuál v anglickém jazyce. Samozřejmě my tady máme i v českém přeloženém, takže tam je český návod. Dále tady je USB kabel, je tady adaptér. Jak jsem říkal, jsou tady dva žhaviče, jeden je jednoodporový, jeden je 0,5, takže máme ho tady. Jeden odporový už jsem nasadil do cigarety. A je tady vlastně navíc takový drip tip, průhledný, plastový. Ten, co je nasazený, je vlastně kovový, tady tenhle je plastový, takže můžeme se vyměnit. Vypadá to opravdu dobře, když to zkoušíme, nasadíme, tady ten průhledný je fakt super. Tato e-cigareta se nabíjí přes micro USB, jak už jsem říkal, během toho nabíjení se můžeme inhalovat, vapovat. Nabíjení trvá zhruba 2 hodiny u tohoto modelu. Dále tady máme potom kroužek, kde si nastavíme vlastně přívod vzduchu. Ten kroužek je takhle otočný, jde to docela stuha, což je dobře, nic extra volného. Tak vidíte tady sami, že vlastně se nám tady otvírá to okýnko, takže tím otočením buď úplně zavřeme,
O. Tak, teď máme úplně zavřené, anebo můžeme prostě otevřít. Zkušenost moje, já mám otevřené prostě na minimum. Mám rád, když je to trošku stuha, když to kouře není úplně volné. Takže mě vyhovuje i mě osobně ten žavíč s odporem 1 celá. Jinak, když to otevřeme, já to mám samozřejmě už naplněné, že jsem vodu inhaloval, takže vám to ukážu. Jednoduché, to vyšroubujeme si vrchní část. V té spodní části máme žhavíč, který je našroubovaný na závit. Takhle to vypadá. Tak, žhavíč vložíme, našroubujeme, nic složitého. Je dobře, že je na závit, asi nám to hezky drží, nebude se to nám nějak povolovat a není s tím žádný problém. No, teď jsem z toho vytáhl těsnění, takže na to pozor, když to budeme dotahovat, ať nám to tady tohle malinké černé těsnění tak, ať nám nevypadne. Jinak v tomto žhaviči není žádný knot. Tak, takže já už tady mám nalitý likvid, takže si to zašroubuju. Ukážeme si, jak to vapuje. Každopádně ještě k tomu bych řekl, že vlastně, jak poznám stav baterie, to znamená, poznám to tak, že na to tlačítko, když zmáčknu, tak nám svítí okolo toho tlačítka bílým světlem. Když je to 100% nabité, tak, nebo 60 až 100%, tak vlastně to jenom svítí. Když je to nabité 30 až těch 60%, tak to začne pomalu blikat. 30 a míň, až 10%, tak to bliká rychleji a pak to bliká ještě rychleji. To znamená, že to má 4 stupně, kdy vlastně, když to bliká v tom rychlém procesu, tak poznáme, že už ta baterie bude potřeba nabít. Každopádně nabíjení trvá 2–2,5 hodiny, během toho nabíjení můžeme inhalovat. Tady máme ještě, zapomněl jsem ukázat, tady vlastně u vstupu do micro USB je tady kontrolka, která když to dáme do nabíječky, tak nám bude svítit, blikat červeně a pak přestane blikat a bude svítit. Teď tuším, nejsem si jistý, myslím si, že to bude bílá barva. Tak. Co k tomu víc dodat? Je na každém z vás samozřejmě to vyzkouší, jaký ten druh žhaviče mu bude vyhovovat. Jak jsem říkal, je tady rozdíl proti jiným žhavičům. Tady ten žhavič neobsahuje knot, ale je tam prostě taková vata, biovata nebo buničina, něco mezi tím. Nemám to ještě rozebrané, takže nevím, každopádně žádný knot už tam není. A spirála není vodorovně, ale je vertikálně, takže je to trošku takový možná převrat. Na funkčnosti té cigarety. Já jsem s tím teda spokojený, protože nějak necítím tam, že by při tom zmášnutí té baterie, že by to nějak prskalo do pusy, což se u některých stává. Tady se mi to nestalo jednou, takže
Takže to čadí to dobře, dým je hustý, chuť je, bych řekl, docela věrohodná, příjemná, není to nic moc horkého, je to takové, jako je to teplejší, ale horké to není, takže za mě super, já jsem teda spokojený. Hlavně ta velikost, design, vzhled, parádní, perfektní věc. Za mě super. Takže tohle Touch Sio, představení této elektronické cigarety od firmy Joyetech pod názvem Ego One. Těším se s váma na další video. Pokud se vám tohle video líbilo, děkuji za sdílení, případně za komentáře a ať se vám dobře vapuje, dobře kouří, dobře inhaluje. Mějte se hezky. Čus.